Top dividendové tituly pro boj proti inflaci. Takový je název dnešního videa. Dobrý den, vítejte u dnešního videa. Před několika dny jsem dostal newsletter od společnosti XTB, který zmiňoval dividendové akcie, tak jsem si nechal zaslat toto ETF, -ko, které to všechno schrnuje, tak si ho pojďme projít, podíváme se, co tam je a jak to všechno vypadá. Pojďme na to. Nejprve tu máme takový základní úvod, pokud bych z toho měl vypíchnout nějaké věci, tak my víme, že řada těch trhů je teďka aktuálně v klesajícím trendu a také vstávající prostředí vysoké inflace a ekonomického zpomalování může ceny řady akciových titulů nadále tlačit k nižším úrovním. Právě dividendové tituly mohou sloužit jako takový unikový prostor před hlubšími propady Investor určitě nemůže očekávat, že mu vybrané dividendové tituly automaticky vykompenzují efekt ztráty kupní síly v podobě vysoké inflace, ale mají tendenci být méně citlivé na hospodářský cyklus, konkrétně na zpomalení nebo pokles ekonomické aktivity. Většina těch akcí, o kterých tady budeme mluvit, je potom z amerického trhu. Naštěstí broker XTB nově letos zavedl formulář 2TV8B který zamezuje dvojímu zdanění amerických dividend a tím pádem vám budou chodit zdaněné správnou 15% sazbou, což je skvělá zpráva. To by tedy byl takový ten základní úvod a rovnou pojďme přejít na první společnost. Jako první podnik tady máme velký známý ropný ExxonMobil. Tato společnost, jak se tady správně píše, provádí průzkum a těžbu ropy a zemního plynu ve Spojených státech, ale také na mezinárodní úrovni. Podnik je takzvaně vertikálně integrovaný, to znamená, že působí v segmentech upstream, tedy ta samotná těžba, a downstream, tedy nějaké ty rafinérie, které tu ropu zpracovávají v ten výsledný chemický produkt. Jako takové velké plus se tady uvádí, že se jedná o stabilní společnost, má dlouhou historii, s tím, že byla založena už v roce 1870, tehdy to byla součást obrovského Standard Oil Johna D. Rockefellera. Jako takový další plus, který se tady uvádí, je potom ta orientace na zemní plyn, což je něco, co v této době určitě chcete. Máme tu samozřejmě ale také negativa. Jedním z těch, která běžně doprovází tady ty všechny ropné společnosti, je závislost na cenách komodit, konkrétně na té ropě. Takže pokud ropa roste, můžeme tady počítat, že i zisky těchto společností rostou a to kopíruje i ta cena na burze. V opačném případě, pokud klesá cena ropy tak můžeme očekávat, že bude i klesat akcie té společnosti. Velmi dobře je tady také uvedeno jako negativum, že ty projekty často bývají dlouhodobé. Ono totiž nestačí jenom šťouchnout trubku do země a už vám tryská ropa. Vy na to musíte postavit, připravit infrastrukturu a než začnete někde na zeleném poli těžit, může to třeba trvat i několik let. Je to velice nákladné, právě jak časově, tak i na finance. A ne každému se do toho teďka chce investovat, protože poslední roky byly takové, že právě tady tento další minus, který tady máme, zelená politika, regulace, dost útočili na ten sektor ropy, takže moc se těm společnostem do toho nechce a já si nedivím a ani těm investorům. Pokud se podíváme na graf vývoje ceny akcie tady v tom dlouhodobějším horizontu v rámci té platformy X Station 5, no tak vidíme, že v těch minulých letech se ta cena akcie Xmobilu pohybovala docela vysoko třeba kolem tady 80, možná i 90 dolarů občas, ale potom nám přišel ten covid, samozřejmě tam ta cena ropy byla úplně na dně, takže i ta akce se hodně propadla snad někam tady k 33 dolarům. Ale víme, jakým způsobem se to vyvíjelo od té doby, cena ropy nám rostla a teďka díky té invazi na Ukrajinu je to ještě mnohem horší s tou cenou ropy, takže samozřejmě i tady ten Exxon Mobil a další ropné společnosti hodně rostou, co se týká té ceny akcie. A podívejte, vrátil se tady na ta historická maxima v tom průměru kolem těch 90 dolarů a v jednu chvíli tady se dostal dokonce i přes tu stovku. Co je třeba zajímavé, tak to je fakt, že tady během toho propadu na jaře 2022 ten Exomobil žádným způsobem nemusel nijak omezit svoji dividendu, tu výplatu, že by třeba snížil nebo kompletně zrušil. A to je něco, co ho činí třeba oproti těm ostatním společnostem v tomto sektoru pro investory atraktivnějším. Já myslím, že doposud mohla být akcie Excel Mobil vynikající dlouhodobou investicí i třeba pro tu dividendu, ale těžko říct, jaké to bude do budoucna. Tady může se stát dost věcí. Za prvé, ta válka na Ukrajině se může zhoršit, teoreticky by potom šla cena ropy ještě více nahoru. Nebo se může stát opak, to znamená, že dojde k nějaké ekonomické krizi, recesi, útlumu ekonomiky a cena ropy by mohla klesnout. A podle toho se také budou vyvíjet ceny akcí ropných společností na burze, ať už je to tady třeba ten ExxonMobil nebo jeho konkurenční podnik Chevron. Já bych se v současné době asi nákupům ropných společností spíše vyhýbal a to z toho důvodu, že cena té závislé komodity, tedy té ropy je hodně vysoko, s tím jsou samozřejmě vysoko i ty akcie a tyto cyklické komoditní společnosti by bylo dobré spíše kupovat někde, pokud je ta cena ropy dole, takže abyste potom tam měli do budoucna nějaký potenciál na ten růst. Kupovat nahoře to není úplně ideální, protože se zvyšuje vaše riziko toho, že vaše výnosy budou malé nebo do budoucna by mohly být i záporné. A také stále nám tady vysí nějaká ta zelená politika, která tento sektor může i nadále oklešťovat. A to je něco, co je nebezpečné a nechci se toho účastnit. Pokud by ale přišla nějaká recese, ceny ropy by se propadly někam na ty úrovně roku 2020, tak by určitě mělo smysl znovu vstoupit do tohoto sektoru. A je už jedno, jestli byste koupili třeba tady Excel Mobil nebo jeho konkurenční společnost Chevron. Obě dvě jsou dost dobré, ale teď je to hlavně otázka té ceny, která je dost vysoká a raději bych si počkal na nějakou lepší. Je možné, že třeba to čekání bude dlouhé, bude to rok, dva nebo tři, ale to už je tedy potom na vás, jakým způsobem se rozhodnete do toho investovat. Dalším podnikem, který tady máme na tomto seznamu, je jedna z největších bank USA, taková ta velká čtyřka, a to je společnost Citigroup. Podle těchto informací, které tady máme, tak Citigroup poskytuje různé finanční produkty a služby spotřebitelům, podnikům, vládám a institucím po celém světě, takové ty běžné bankovní věci nebo samozřejmě investice. Je to něco, co vlastně dělají i ty ostatní velké konkurenční banky, takže ničím v tomto segmentu nevybočuje. Jako takový plus se tady uvádí stabilní banka. Nejsem si úplně moc jistý, co to znamená, ale předpokládám, že se jedná o to, že už má za sebou dlouhou historii, tedy že byla založena už v roce 1812 a sídlí od té doby v New Yorku. To, co tady té bance a ostatním bankám teďka poměrně hrají do karet, tak to jsou rostoucí úrokové sazby, které by mohly pro ně znamenat větší zisky. Ale zase na druhou stranu musíme počítat s tím, že tyto banky jsou také do jisté míry cyklické a podléhají nějakým způsobem ekonomickému vývoji. Takže pokud by tu hrozilo riziko recese, tak zase nám to tady vynuluje ty benefity z těch rostoucích úrokových sazeb. A to se klidně může stát. Všechny tyto banky potom podléhají velkému množství nejrůznějších bankovních regulací a to i do takové míry, že v případě nějaké krize, recese může přijít FED, tedy ta americká centrální banka, a říci, jakým způsobem mohou vyplácet svoji dividendu nebo provádět zpětné odkupy akcí. Pokud se podíváme na graf vývoje ceny akcie té Citigroup, tak teď se pohybuje někde na těch úrovních toho propadu 2020 za ty současné ceny 46, 47 dolarů a může být tedy skutečně odhodnocená nebo vhodná k nákupu i s tím dividendovým výnosem, který teďka přesahuje 4%, což je na ty americké velké banky docela dobré. Dokonce teďka během prvního kvartálu tohoto roku Warren Buffett, velký známý investor pro svůj Berkshire Hathaway, udělal takovou věc, že kompletně odprodal svoji pozici banky Wells Fargo a místo toho nakoupil akcie právě tady té banky Citigroup. Já osobně Citigroup nepovažuji za tak dobrou banku, aby měl smysl jí držet dlouhodobě. V tomto případě by bylo dobré akorát nakoupit a počkat si třeba rok, dva, až se ta situace s tou ekonomikou zlepší a ta banka se zase dostane někam nahoru na ty vyšší hodnoty, třeba k těm 70 dolarům a tam jí prodat, udělat takovýto obchod. Pro dlouhodobější držení bych spíše volil lepší tituly z tohoto sektoru, jakými jsou JP Morgan Chase nebo Bank of America, případně banky ignorovat a rovnou koupit Berkshire Hathaway, Warren Buffett a za ty současné ceny si myslím, že alespoň férově hodnocený tím trhem, nebo možná mírně podhodnocený, uvidíme. Jo, samotný Berkshire tu Citigroup koupil, takže místo nákupu Citigroup kupte Warrena Buffetta. Další podnik nám tu zastupuje sektor zdravotnictví, farmaceutika, léky, vývoj a tím je velice známý Pfizer. Základní informace zde uvedené nám říkají, že Pfizer objevuje, vyvíjí, vyrábí, uvádí na trh, distribuuje a také prodává biofarmaceutické produkty po celém světě a také vakcíny. Je to také velice starý podnik, historie sahá daleko, založen byl v roce 1849. S tím, že tady, tady máme uvedené některé plusy a to je třeba právě stabilní dividenda, stabilní obchodní model a takzvaně necyklický titul. Vývoj ceny té akcie v tom dlouhodobějším horizontu byl doposavat spíše takový vodorovný. Sami vidíte, že se to pohybovalo někde mezi 35 až 40 dolary. Občas to poskočilo nahoru, občas dolů. Jiná změna přišla právě po tom covidu, kdy se rozjeli ty vakcíny. To nám tady Pfizer vyskočil skoro na 60, ale moc dlouho se tam neudržel. Teďka se pohybuje pod 50 dolary nebo lehce nad. Za ty současné ceny si myslím, že ten Pfizer tím trhem nadhodnocený, kupoval bych ho třeba za 49 nebo 48 dolarů. V současné době to asi moc cenu nemá, protože za tu společnost podle mě přeplácíte. On, ten Pfizer, je vlastně už velká dospělá společnost, která má vybudované své místo na tom globálním trhu s těmi léky. Tady už není moc možností, kam růst a jediný růst, který tu můžete potkat, tak ten bude většinou provázený. Nějakými akvizicemi, to znamená, že Pfizer bude kupovat nějaké menší společnosti, ale za to také musí už vždycky něco zaplatit. Jde tedy o čistě skutečně dividendovou akci, s tím, že tady za ty současné ceny to úplně není ono, protože ten dividendový výnos je poměrně nízký, 3,26 a ani ta dividenda moc rychle neroste. Takže tady je to dobré, ale pořád je potřeba počkat na nějakou tu lepší cenu, protože přes těch 50 je to prostě moc a aby ta dividenda za něco stála, tak by se ta akce musela propadnout někam třeba dejme tomu 45 dolarů, nebo aspoň aby ten dividendový výnos prostě dosahoval tady nějakých 4% minimálně. Pokud se podíváme tady na web Finviz, na mapu indexu S&P 500 a výkon akcí za poslední rok, tak vidíte, že jediné dva sektory jsou vlastně zelené a tím je energy, tedy ropa, zemní, plyn a zdravotnictví. Tam všechny ty podniky Vlastně vyrostly na cenách těch svých akcí někde je to třeba hodně, jako třeba tady Pfizer, Eli, Lilly, AbbVie, někde je to méně, jako Merck Co, nebo Bristol-Myers Squibb kolem 15-18%, nebo Johnson Johnson kolem 8%, ale jinak se prostě drží a v současné době tady ten Pfizer úplně není vhodný k tomu nákupu těch společností, které jsou teďka lepší, je tady spousta v rámci toho všeho, co se propadá. Když se bavíme o dividendových akcích, tak tady samozřejmě nemohou chybět telekomunikační společnosti. Jako první tady máme velice známý Verizon, velký americký podnik v tomto sektoru. A uvádí se tady jako plus, že se jedná o necyklický stabilní titul, protože ať už se nám daří nebo je recese, účty za mobilní telefon a internet budeme platit pořád. A také to přináší i vysokou dividendu. Nevýhodou těchto telekomunikačních společností je, že celá ta jejich infrastruktura je opravdu obrovská a nákladná a nějaké ty modernizace stojí dost peněz, jako třeba ten přechod na ty 5G technologie. Tím pádem jsou tyto telekomunikační společnosti často hodně zadlužené, ale zase dokáží generovat obrovské množství volného cashflow. Pokud se tady podíváme na graf vývoje ceny akcie u toho Verizonu v tom dlouhodobějším horizontu, třeba tady od roku 2018, tak vidíte, že se ta akcie většinou pohybuje tady v tom rozmezí kolem, dejme tomu 45, možná 50 dolarů až tady kolem těch 60. V současné době nám tady zase vyklesala, takže se může zdát jako poměrně vhodná k nákupu, pokud hledáte dividendový titul, který teďka tou svou dividendou dosahuje zhruba 5%. Jako druhého velkého konkurenta v rámci toho sektoru telekomunikací pro ty Spojené státy, tady máme velice známou starou společnost AT&T. Zase je to úplně stejný typ podniku, takže můžeme očekávat, že je necyklický, vyplácí nějakou tu vyšší dividendu, ale také je dost zadlužený právě kvůli té velké nákladovosti té infrastruktury. Velkou událostí nedávné doby je u této společnosti to, že došlo k odpojení části jejich biznisu, jejich mediální segment Warner Media a ten se spojil s konkurenčním podnikem Discovery a vznikla tak úplně nová společnost, která se teďka samostatně obchoduje na burze Warner Bros. Discovery. Za touto společností také stojí obrovské množství mediálního obsahu, je to opravdu velká knihovna, která bude hodně konkurovat podnikům, jakými jsou Netflix nebo Disney+. Plus. Vrátíme se ale zpět k té společnosti AT&T, protože tu řešíme ty dividendové tituly a já bych tady ukázal na jednu nepřesnost, která je tady špatně a to je dividendový výnos 9%, což aktuálně není pravda, protože po tom spin-offu, kdy se oddělil ten Warner Media, došel k úpravě dividendy a ta nová dividenda vyplácená je trošku v nižší částce, tím pádem nám to ovlivní i ten dividendový výnos, který teďka není 9%, jako je tady uvedeno, ale spíše se pohybuje kolem 5,2%. Takže to tak nějak odpovídá i třeba tomu Verizonu. Oba dva tyto telekomy poskytují v současné době pro investora dividendový výnos 5% nebo lehce přes 5%. Samozřejmě čím levněji nakoupíte, tím vyšší váš ten dividendový výnos bude. Pokud bych si mezi nimi měl vybrat jednu společnost, tak bych se spíše více díval po tom AT&T, které mi přijde v současné době malinko výhodnější po tom spin-offu. Jako zástupce sektoru průmyslu tu máme také dividendového aristokrata známou společnost 3M, která působí v těchto segmentech bezpečnost a průmysl, doprava, elektronika, zdravotnictví a spotřebitelský sektor. Tento podnik vyrábí prakticky téměř všechno, na co si vzpomenete, a je to nějakým způsobem využíváno v průmyslu, ať už jde třeba o nějaká brusivá dokončovací materiály, pásky, folie a spoustu dalších věcí. Díky tomu ten biznis je celkem diversifikovaný a ty produkty nemusí být tak cyklické, jako třeba u jiných společností. Samozřejmě 100% imunní vůči těm cyklům nebudete, jasné, budou se tam projevovat, ale možná, že třeba ten výkyv tam nebude tak velký jako u jiných průmyslových společností. Jako takové negativum se tady uvádí vyšší zadlužení, to je způsobeno tím, že v podstatě se jedná už o velkou dospělou společnost na tom trhu a jediný způsob, jak může růst, je spíše skrze akvizice, to znamená, že skupuje nějaké jiné společnosti a to je právě důvod, proč tam je to vyšší zadlužení. Pokud se podíváte na graf vývoje ceny akcie, tak vidíte, že vlastně tady došlo hlavně k propadu během toho roku 2020 na jaře při tom covidu. Potom se nám akcie odrazila od dna, dostala se téměř na 200 dolarů, ale ta nedávná doba zase je taková, že nám ty akciové trhy klesají a samozřejmě i ta vysoká inflace se podepíše tady na tom podnikání té společnosti 3M. Takže to trh začal odprodávat a akcie se propadla někam na 128, možná 130 dolarů, zase tady na úrovně toho propadu toho jara 2020. Určitě bychom také měli připomenout, že vůči podniku probíhají nějaké žaloby, které se týkají konkrétně špuntů do uší, které využívali vojáci a žalují společnost 3M z toho důvodu, že ty špunty byly nekvalitní a poškodil se jim sluch. Tady samozřejmě hrozí to, že společnost by potom musela vyplácet hodně velké odškodné obrovské spoustě lidí. Obecně si ale myslím, že je to velmi dobrá společnost, co se týká síly té značky a má za se sebou dlouhou historii a navíc ta současná cena vypadá docela výhodně, možná, že společnost bude podhodnocena a také dividendový výnos dosahuje 4,5%, což je dost. Většinou se tato společnost prodává s dividendovým výnosem kolem 3%, takže určitě to vypadá dobře v současné době. Ale ještě předtím, než nakoupíte akcie, tak rozhodně doporučuji se seznámit s nějakými těmi obecnými informacemi o tom podniku a také s těmi riziky, abyste věděli, co vás může čekat. Další společností, tentokrát z Evropy, kterou tady máme, tak to bude BMW německé, které vyvíjí, vyrábí a prodává automobily a motocykly a působí v segmentech automobilový průmysl, motocykly a finanční služby. Má pod sebou značky jako BMW, Mini a Rolls-Royce. Jako takové plusy tady mají uvedeno, že se jedná o stabilní společnost a v současné době se prodává s nízkým poměrem price to earnings, tedy cena akcie vůči ziskům. Jako negativum tady mají správně uvedeno, že se jedná o cyklický biznis, u těch automobilek je to naprosto běžné, takže ani to BMW není výjimkou. Ale zajímavé je, že třeba díky tomu poklesu nedávné ceny akcie se nám vyšplhal dividendový výnos na vysokou hodnotu. 7,74%, což je dost dobré. My bychom ale neměli zapomínat, že dividenda vyplácená z Německa je potom sražená tou jejich vysokou sazbou, která dělá myslím 26%, což je opravdu hodně, ale zase ten dividendový výnos, pokud je takto vysoký, by nám to mohl dost kompenzovat. Tak to potom vypadá graf vývoje ceny akcie v tom dlouhodobém horizontu. Většinu času se spíše prodávala tady kolem možná 80 eur za akci s výjimkou toho covidového propadu tady zahučila někam ke 40, ale v současné době zase vypadá, že nám bude klesat a pokud dochází k nějaké recesi, k nějakému ekonomickému útlumu, tak ten cyklus se tady projeví a to BMW bychom mohli nakoupit teoreticky ještě mnohem levněji, což by do budoucna mohla být skvělá příležitost jak pro tu dividendu, tak třeba potom i pro nějaké to kapitálové zhodnocení, pokud by se cena akci zase vrátila někam třeba k 80, možná k 90 eurům. No a na závěr bychom tady měli ještě něco trošku jiného, nejsou to akcie jednotlivých podniků, ale jsou to akciová ETF, která můžete na XTB obchodovat. A jako první třeba tady máme uvedeno ETF, které se zaměřuje na dividendové aristokraty z indexu S&P 500. Tady máme dva ticker symboly, udvd.uk nebo spyd.de obchodované v Německu, což mám třeba já tady před sebou takhle na tom grafu. V tomto ETF-ku potom najdete akcie 60 společností, které vyplácí dividendů a aby si zasloužili ten titul dividendového aristokrata je potřeba, aby každoročně zvyšovali svoji dividendu po dobu nejméně 25 po sobě jdoucích let. Takže to už je nějaká historie a také nějaká ta síla té kvality. Dividenda v rámci tohoto ETF je takzvaně distribuční, to znamená, že je vám vyplácena, opakem je potom akumulace, kdy je reinvestována. Dividendový výnos je tu nízký 2,2%, ale to mi přijde OK, zaprvé z toho důvodu, že cena akcie tohoto ETF je docela vysoko a také je to tady spíše než na tom vysokém dividendovém výnosu postaveno na tom, že ty dividendoví aristokraté to každoročně zvyšují. Takže ta dividenda se vám každý rok bude zvyšovat, takže když třeba teďka zainvestujete s dvouprocentním dividendovým výnosem, je třeba možné, že za 5, 6, možná 8 let bude dvojnásobná nebo vyšší a o tom to je. No a to druhé ETF, které tady máme, je označené jako All World High Dividend Yield, což je konkrétně toto. A e, toto ETF se snaží sledovat výkonnost indexu FUCI All World High Dividend Yield, tedy s tou vysokou dividendou, vysokým dividendovým výnosem. Index velkých a středních podniků, který zahrnuje běžné akcie rozvinutých a rozvíjejících se trhů s vyšším než průměrným předpokládaným dividendovým výnosem. Ten je tady kolem 3,17 za tu současnou cenu a zase je takzvaně distribuční. Já myslím, že obě tato ETF jsou docela dobrá a neuděláte chybu ani s jedním. ETF je vždycky dobrá věc do portfolia, je to chytrý investiční nástroj v tom, že získáte okamžitou diversifikaci a je to velice jednoduché. Já třeba osobně bych si spíše vybral ty dividendové aristokraty, protože se mi líbí, když ty firmy tu dividendu meziročně zvyšují, ale ani tady tohle nevypadá vůbec špatně, pokud se podíváme, co tam třeba je za firmy tak vidíte, že ty největší tam jsou třeba Johnson Johnson, Exxon Mobil, JP Morgan Chase, Procter Gamble a spousta dalších. Ono, samozřejmě spousta podniků se bude kopírovat nebo budou stejné jak tady, tak u toho druhého etf protože to jsou prostě dividendoví aristokraté a i tu dividendu mají docela vysokou. Tímto se tady dostáváme na závěr tady toho seznamu tohoto pdf v rámci toho newsletteru od XTB. Ale já bych to tady možná doplnil ještě jedním sektorem, který si myslím, že tady chybí a mohl by tu být, a to bude sektor realit. Mám tady takové tři podniky, jako první je tu Simon Property Group. Tento podnik pronajímá prémiová špičková nákupní centra ve velkých městech USA, západní Evropy, možná i zbytku světa. Má Ačkový kreditní rating a dividendový výnos se teďka pohybuje těsně pod 7%, což si myslím, že je dost dobré. A v této chvíli se to může také jevit jako velmi dobrý dividendový titul. Jedním z nejlepších podniků v tomto sektoru je potom společnost Reality Income, která má ticker symbol O, provozuje tzv. retailové nemovitosti, triple net lease, to znamená má tam jednoho nájemníka, je to společnost, firma, která tam provozuje svůj biznis, většinou má kreditní rating a obchoduje se i na burze, takže velmi solidní nájemníci, kteří budou platit. V současné době je dividendový výnos 4,27%, je to dividendový aristokrat, zvyšuje dividendu déle než 25 let v kuse a také ji vyplácí každý měsíc, což je takový unikát pro některé tyto firmy. Já osobně mám takovou svoji ferovou hodnotu pro 10% roční zhodnocení za ten Realty Income 68 dolarů, v současné době je to 70, takže by bylo dobré počkat si na nějaký menší propad tady vidíte, že v minulých týdnech, měsících se občas propadne na tu hodnotu pod 65, takže tam to smysl určitě má. No a do třetice tady mám společnost WP Carry, ticker symbol 2TVPC, něco podobného jako Realty Income. Možná, že ta diversifikace je tady i třeba vyšší těch jejich budov v rámci Evropy. Současná cena za akcím přijde vysoká, spíše bych kupoval někde kolem tady těch 75 dolarů. Dividendový výnos je tady momentálně 5,10%, takže ani to není špatné. Všechny tyto tři realitní společnosti si myslím, že jsou dobré. Patří do vašeho portfolia dividendového, takže výběr tu rozhodně máme. Tímto bychom tedy prošli toto PDF -ko od XTB s těmi top dividendovými tituly pro boj proti inflaci těch podniků, je tady dost samozřejmě, všechny se liší nějakým způsobem podle toho, jaký je to biznis, co na to má vliv, jaké tam jsou plusy a minusy ceny komodit značka toho biznesu, případně i cena za tu akci. Všechno se to musí zvážit jednotlivě, riziko, výnos a zda to vyhovuje vaší strategii. Případně pokud nemáte zájem o jednotlivé akcie, vždycky je tu možnost nakoupit ETF, což je vynikající volba, je to rychlé a jednoduché. Jediné, co mi tu tak trochu chybí, je sektor nemovitostí, takže to jsme tady doplnili o tyto tři podniky Simon Property Group, Realty Income a WP Kerry Dobrá, tímto bychom se tedy dostali k závěru tohoto videa, děkuji vám za sledování, za vaši podporu, nezapomeňte dát také odběr tohoto kanálu, případně mi dolů do komentářů napište, co si myslíte o tomto výběru těch dividendových titulů od XTB, zda s tím souhlasíte, nebo byste ho o něco doplnili, váš názor mě bude zajímat a myslím si, že to bude zajímat i hlavně další diváky, kteří třeba hledají inspiraci, co teďka koupit nebo co sledovat. Já už se tedy s vámi jenom rozloučím, přeji příjemný zbytek dnešního dne, hezké léto, hezkou dovolenou a brzy se uvidíme u další epizody. Naschledanou. Na závěr bych chtěl upozornit, že videa na tomto kanále v žádném případě neslouží jako investiční doporučení. Všechna videa zde jsou tvořena jen a pouze pro vaši zábavu. Zde je potom několik možností, jakým způsobem lze finančně podpořit videotvorbu tohoto kanálu. A já vám za to děkuji. Veškeré vaše dotazy potom můžete směřovat na moji oficiální e-mailovou adresu. Děkuji vám za pozornost a uvidíme se brzy u dalších epizod. Hodně štěstí při budování vašeho bohatství.